Krásný dobrý den, dámy a pánové. Vítejte a pojďme se podívat, o čem se tady spolu budeme bavit. S lidmi, jako jste vy, se v tuhle chvíli hodně bavím o tom, proč dnes do svého portfolia zařadit drahé kovy, kryptoměny, anebo i jiné věci, které prostě fungují mimo bankovní systém. Záporné úroky na běžných účtech, znehodnocení uložených peněz, to, že bankovní produkty nevydělávají, to je realita investování většiny lidí. Možná jste slyšeli, že stojíme na prahu další finanční krize, která má za cíl znehodnotit peníze všech lidí, kteří je nějakým způsobem mají prostě doma, na účtech, v bankách, v papírových aktivech, v nemovitostech a věří vládám a vůbec bankovnímu systému, že se o ně nějakým způsobem postarají. Ty jsou ale bohužel už sami předlužený tak, že už to dál nedokážou zvládnout a musí prostě nastartovat proces oddlužení celého systému. Mělo by k tomu dojít v horizontu několika měsíců, nebo možná jednotek let. Ti, kdo o tom ví, na tom samozřejmě můžou profitovat, protože na každé krizi, na každé reformě vždycky někdo profituje. Ale jenom ten, kdo ví, kdo se zajímá, kdo skutečně dělá akci. Jakmile k tomu dojde, pak mám na vás jedinou otázku. Kolik peněz chcete zachránit? Nebo vydělat? A upozorňuji předem, že v tom bankovním systému to nepůjde. Znám řešení, jak to celé pojmout jako příležitost a využít tak ten budoucí scénář ve svůj prospěch. Můžu vám poradit, jak se zbavit hypotéky. Můžeme se spolu bavit o tom, jak vytvořit smysluplnou, odolnou rezervu, kterou jednou prostě můžete dát svým dětem. A nebo pro vás, až jednou nebudete chtít a nemohou zpracovat, tak aby jsme prostě měli z čeho žít. Můžeme se spolu bavit o strategickém investování, jo, a jak využít tu krizi jako investiční příležitost a díky tomu prostě posuneme svoje podnikání anebo svůj život prostě úplně na novou úroveň. Jestli je to téma, které vás zajímá, anebo do budoucna vás bude zajímat, tak určitě klikněte dole na tlačítko. Vyměníme si kontakt. Já se vám ozvu a můžeme to téma potom posunout kousek dál. V tuhle chvíli nezbývá, než se s vámi rozloučit. Mějte se hezky. Něco pro to dělejte, protože nikdo jiný to za vás neudělá. Ať se vám daří. Naschledanou.